Ahojte, krásný den, vítám vás u dalšího dílu našeho esenciálního průvodce. Pro ty, kteří se k nám přidali až nyní, já se jmenuji Eva a v Bevit pracuji jako produktová manažerka holistické kosmetiky a konzultantka v péči o pleť a tělo. V předchozích dílech jsme se věnovali rozdělení Bevit holistické kosmetiky a prakticky jsme si ukázali celý postup péče o pleť. Tím jsme uzavřeli základní péči a navázali jsme nadstandardní péči pomocí Bevit pleťových masek. Dnes se přesuneme k základní péči o tělo a budeme se věnovat Bevit tělovým směsím ke každodennímu použití. Tyto tělové směsi jsou opět kompozicí 100% přírodních esenciálních olejů, kvalitních rostlinných olejů a gema komplexu, koncentrovaného výtažku z pupenu rostlin. Ten odlišuje Bevit 200 ml směsi od jednodruhových kosmetických olejů na tělo, protože pupeny obsahují veškerou sílu budoucích rostlin, hodnotné látky, které se v jiné části rostlin nevyskytují. A druhý důležitý rozlišovací znak je přítomnost esenciálních olejů, které přispívají k naší pohodě a harmonii. Odtud pojem holistická kosmetika. Je to celostní péče jak o tělo, tak o naši psychiku. Složení těchto tělových směsí bylo vyvinuto se záměrem probudit potenciál naší pokožky, postarat se sama o sebe. Pokožky zářivé, zdravé, která je odrazem našeho vnitřního komfortu. A výhodné 200 ml balení je skvělý způsob, jak dopřát tuto dokonalou přírodní péči celému tělu. Nejprve si v několika krocích vysvětlíme, jak tyto tělové oleje správně používat. Důležité je vmasírovat tělový olej do čisté a vlhké pokožky, ideálně po sprše či koupeli. Pokožka může zůstat vlhká po koupeli, anebo můžete zintenzivnit účinek a prožitek z této živé péče použitím některé z Bevit esenciálních vod, které v sobě nesou stopy esenciálních olejů. Tělové oleje aplikujeme vždy na navlhčenou pokožku, protože esenciální vody usnadňují olejovým molekulám prostoupit do hloubky pokožky. Ta je pak sametově hebká. V případě aplikace oleju na suchou pokožku by mohla být pokožka mastná na povrchu a nevyživená do hloubky. Navlhčení pokožky a vmasírování oleje provádíme vždy po jednotlivých částech těla, aby nedošlo k vyschnutí esenciální vody, než naneseme tělový olej. Tělové oleje můžete i kombinovat. Například na problematické partie aplikovat zpevňující AC Skin Serum a na zbylé části těla regenerační a ochranné Subi-C Serum. Po aplikaci nechejte tělový olej plně vstřebat do pokožky a až potom se oblékněte. Firma Bevit nabízí 7 tělových olejů ke každodennímu použití. Začněme například s Bevit AC Skin Serum. To je fitonutrientní neboli posilující tělový olej. Je to top olej pro ty z vás, kteří pro své tělo hledáte zpevňující péči. Je obohacen o unikátní esenciální směs Bevit Gold Ancel s prohřívací skořicí a grapefruitovými plody, jež mají anticelulitidový efekt. Používá se na celé tělo, ale zejména na problematické partie. Napomáhá k elasticitě pokožky. Bevit Essential Skin Serum je každodenním spolehlivým pomocníkem v péči a výživě. Antioxidanty nabitý meruňkový olej napomáhá zpomalení stárnutí pokožky a olej z černého kmínu pokožku příjemně sklidní. K dokonalé harmonii slouží směs esenciálních olejů Bevit Gold Superior. Tento tělový olej je vhodný i k masážím. Bevit B17 Subi-C Serum je charakteristický svou schopností hloubkové regenerace. Kadidlový olej napomáhá intenzivní harmonizaci a díky kurkumě má tato tělová směs mimořádnou antioxidační sílu. Může být výbornou podporou při únavě psychické, ale i ve stavech, kdy na vás takzvaně něco leze. Bevit Gold Plus se postará o hloubkovou očistu a harmonizaci obzvláště středu těla. Doporučujeme aplikovat zejména v oblasti pupíku a břicha, takzvaného solar plexu, který je obecně vnímán jako centrum síly, pohody, ale i emocí. Při použití tohoto tělového oleje cítím výjimečný pocit lehkosti a rovnováhy. Bevit Detox Elixir je především ochrana před škodlivými vnějšími vlivy, které urychlují stárnutí pokožky.
Zatímco silné esenciální oleje, jako jsou oregano či jalovec, propůjčují směsi její ochranné vlastnosti, něžné tóny levandule a grapefruitu rozvolní napětí. S tímto tělovým olejem se budou dobře cítit jedinci, které obzvláště trápí škodlivý vliv znečištěného životního prostředí. Bevican Serum je letní, koncentrovaný komplex fotoprotektivních látek v rostlinných olejích. Především olej z pšeničných klíčků se pyšní přirozeným SPF a tokoferol chrání pokožku před vnějším poškozením. Směs esenciálních olejů Bevit Gold Sun také pomáhá s péči v letních měsících. Sun Serum by mělo být aplikováno alespoň půl hodiny před kontaktem se sluncem a po pobytu ve vodě by se mělo nanést znovu. Rovněž doporučujeme jeho aplikaci na pokožku už s lehkým opálením a nikoli na pokožku světlou, ještě nedotčenou sluníčkem. Bevit H+ Serum je sklidňující a uvolňující sérum, obzvláště vhodné po stresujícím dnu s vypjatými situacemi. Ulevuje také od pocitu těžkých nohou. Obsahuje směs esenciálních olejů Bevit H+. TV vodí jedna z nejmocnějších rostlin smil italský neboli helichrysum, který napomáhá uvolnit vnitřní bloky. Tím může pomoci správnému fungování oběhového systému. Stejně jako pleťová séra jsou i tělové směsi navrženy tak, aby pozitivně působily na tělo i mysl a vy si díky tomu můžete s lehkostí a hravostí tvořit vědomě svou krásu. Pokud se vám video líbilo, napište nám, která tělová směs je vaší favoritkou. Dejte odběr na YouTube kanále a můžete se těšit na další esenciální videa. A pokud byste uvítali doplňující informace, neváhejte mi napsat na eva.navratová@bevit.love. Přeji vám spoustu krásných pocitů při používání Bevit tělových směsí. Odkazy na tělové směsi, kterým jsme se věnovali, najdete dole pod videem a celou nabídku naší holisticky působící a hlavně 100% čisté přírodní kosmetiky najdete na webu bevit.love.